Ahoj, děti! Strana nadepsaná ž1 je zakončena pátým cvičením, které vypracujete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte úkol, vraťte se, porovnáme a přidáme interaktivní cvičení. Dejte se do práce. To jste měli rychle. Mhm. Tak, zadání, než jste se pustili do práce. Říkej, přečti a dej do oválu. Přečetli jste to dohromady, předložka se slovem do oválu. To jsem rád. Takže říkáte, že na prvním obrázku je žížala, nabídka je ža, ží, žížu. Tak pozor, krátké nebo dlouhé? Ží, žala, ží. Takže dlouhá slabika. Dlouhé i. Žaludy, žaludy, ža. Tak pozor, tady musím zase zvolit krátkou slabiku. Ža. Žirafa, žirafa. Ži, ne žirafa, žirafa, krátce. Hm. Župan, župan. ŽU. Tak, já si myslím, že jsem se nespletl, ale vždycky je potřeba si všechno s něčím porovnat. Žížala ží, žaludy ža, žirafa ži, žal, župan žu. Tak, bezva. No a přidáme interaktivní cvičení, kde si procvičíme první slabiky slov. Poslouchejte kolegu. Kůže. Tak, a která slabika je první v tom slově? Ku, kuře. Žirafa. Ži, žirafa. Vosa. Vo, vosa. Župan. Župan, žu. Země koule. Země koule. Z. Ze. Žena. Žena. Že. Žába. Žá, žába. Hory. Ho. Jako hory. Tak tohle by vám šlo. A ještě jedno interaktivní cvičení. Diktujte mě písmena první slabiky slova k obrázku. A už slyším, jak říkáte dlouhé žížala. Tak, nemohl jsem najít. Ža žaludy. Tady bude krátké. Žirafa. Župán. Župice, ne, čepice. Če <laughs> by byla žepice, kdyby tam bylo Ž? Tak a teďka je to, na kterou stranu? Tak bude bábovka. Děkuji, kde mě říkáte dlouhé a bábovka. Hadi, kde A? H Ci, cibule. Poslouchám. Mhm, uh -huh. ru, rukavice. šípy. Výborně. Taky tohle by vám šlo, takže jsme si procvičili první slabiky slov.